Vzhůru Brno, moji hokejoví přátelé, vítá vás Prach Kometák u nové série z NHL 20. Loni neproběhlo playoff České extraligy, což je svátek pro každého hokejového fanouška. A proto dneska bych chtěl založit tady fiktivní playoff, kde bych si chtěl vyzkoušet, jak by dopadla naše milovaná Kometa Brno. A přestože se tam nedohrálo předkolo, tak to udělám způsobem, že Zlín postoupí fiktivně do čtvrtfinále a Olomouc, a Zlín na tom byl hůř, takže na ten ho vyjde Liberec, a Olomouc byla sedmá, takže ta si zahraje proti Třinci, bude takové moravskoslezské derby, počet týmů bude 8, nejlepší ze 7 zápasů, ano, tady všechno v pořádku, a teď jdeme nastavit ty týmy, takže tady dáme týmy z České extraligy. První a nejexponovanější série bude Kometa Brno versus Sparta Praha proti hlavnímu rivalovi, česká hokejová klasika, která mě velice brzy se neodehrála. Na Spartu máme v playoff štěstí, i když loni by to nevíme, jak by to dopadlo. Sparta měla velice dobrou sezónu, ať se mi to neříká dobře. A do další série dáme Liberec se Zlínem. Potom bude následovat Mladá Boleslav proti Plzni. A doufám, že se nám to nepřehodí. Možná, jestli je tady venkovní zápas a domácí zápas, teď mě to napadlo, že jestli to nemá být Sparta Praha Kometa Brno. Uvidíme, jak to bude v té hře vypadat. No a ještě nám tady chybí. Tak, jsem zpět, jenom jsem potřeboval přenastavit celý uspůsobení tady toho módu. Je to tady poněkud divný, můžeme jít za koho chceme a budeme muset hrát asi těch zápasů plno, ale my budeme samozřejmě natáčet jenom pouze průchod Komety a nebudu vám ukazovat průchody za ty další týmy, to většinou odsimuluju, protože za nikomu jinému nemám citový vztah než ke Kometě, takže vždycky uvidíte jenom to video zápasu Komety. A tady už se oba týmy staví na úvodní boli a Pech si dá první úvodní boli proti Petru Müllerovi. A Petr Müller je bohužel trochu méně úspěšný než jeho pražský protihráč. První střela na bránu a Ralf Freiberg s Petr Müller. Samozřejmě ty soupisky mám trošičku upravené k dnešnímu pohledu, ale to asi na zážitku nebude nic měnit. Já jsem to takhle chtěl udělat radši, že jsem si chtěl tu Kometu trošičku připodobnit, než jak tomu bylo v tom březnu, kdy playoff mělo probíhat. Bůh ví, jak by stejně proběhlo. Petr Holík zaváží kotouč do pásma a byl tvrdě sražen Pechem a Forman teď může založit pražský útok. Dvořák. Lukáš Pech neprošel, ale Forman má velkou šanci a ještě nahrávka na Pecha, která nenašla cíl. Pražská Sparta zatápí zatím brněnské Kometě. Kometa se nedokáže v pásmu Sparty k něčemu pořádnému dostat. Teďka tento puk dojede Stanislav Svozil, velice talentovaný mladý obránce brněnské Komety. Petr Holík, velká šance, je to gól! Kometa Brno vede v úvodním zápase na Spartě 1-0. I když možná nám tento gól nebude uznán, protože se asi Petr Holík nacházel v brankovišti. Takže teď jsem se radoval předčasně, tento gól nám pravděpodobně nebude uznán kvůli ataku na brankáře Machovského. To je škoda. Ano, je to právě tak, nevedeme 1-0, bylo tam atak na brankáře podle hlavního sudího.
tohoto zápasu. Snad budou rozhodčí v této hře aspoň nestraní a nebudou připískávat jedné ani druhé straně. Mohli, ve virtuální hře by ta rovnováha mohla být poněkud lepší. Teďka Jurčina, Smejkal, Kalina, Andrej Kudrna zaváží kotouč až za branku Brna, Smejkal, ale Daniel Rákos se chopí puku a ale špatně nahrává, nedostal puk na Tomáše Šoustala, Svozil tuhle ránu vykrývat nemusí a Kacetl si připisuje první zákrok. Daniel Rákos. Mimochodem Kacetl už z Komety odešel, byl tady jenom opravdu krátký čas a nedostal se do sestavy Komety, takže tuším, že odchází do Mladé Boleslavy. Celkem pochopitelně, protože v Kometě dostává teď šanci hlavně Karel Vejmelka a Lukáš Klimeš. Tomáš Šoustal. A to byla dvakrát stečovaná rána, která mohla brněnskou Kometu ohrozit. Tomáš Bartejs. Tomáš Šoustal. Samý Tomáš v té Kometě. Ale Řepík se ujímá kotouče. Buchtele. Růžička. Řepík. Řepík je velice dobrý střelec. Pamatuju si ho ještě z Liberce před 5 lety, když Liberec vyhrál svůj historicky první ligový titul, tak Řepík a Birner se pod tímto libereckým titulem podepsali prakticky nejvíce. A je to velká šance, ale Machovský betonem vykopl ten kotouč na poslední chvíli. Rousek. Lukáš Rousek. Máš Bartejsa. Pošle puk přes všechny čáry na zakázané uvolnění. Tak, zatím nevidět, že jsem v této hře nerozehrán, že prostě mám se Spartou problémy. Ale to ode mě čekejte, že já nejsem nějaký moc dobrý hráč toho NHLka. Hraju to spíš, protože tu hru mám rád jako takovou, mám rád ten sport a bedlivě sleduju zápasy Komety. Ale samozřejmě i tady tu NHL mám rád. Dvořák. A puk má Pšenička na druhé straně. Filip Pirochta ho ale snaží zastavit u mantinelu. Robert Říčka a Ondřej Kacetl si připsal další úspěšný zákrok. A mladý Dvořák je stražen v zemi. Jurčina. Dvořák, už by brněnská lajna mohla jít vystřídat, protože je na ledě poměrně dlouho, pokud se mi zdá dobře. Třeba tady ten Dvořák je tady strašně dlouho. To prostě pro hokejistu poměrně náročná věc, spít na ledě třeba minutu. To se tak nezdá pro ty, co v hokeji nejsou zběhlí, ale zkuste si to minutu bruslit s takovým tempu bez vystřídání, je to poměrně těžký. Tak, statistiky na první třetinu. Tak máme 5 střel, Sparta 6. Osobní souboje 2-3. V útoku jsme byli o kratší dobu a přihrávky máme taky horší. Tudíž papírově zatím je na tom Sparta lépe než Brno, ale hokej se hraje na góly a to je zatím 0-0. Takže můžeme být rádi. Ondřej Němec ztratil puk od svého bývalého spoluhráče Marka Kvapila. A Petr Holík, elitní útočník brněnské Komety, teďka jede na Machovského a z druhé vlny mu tam ještě najížděl Martin Zaťovič, ale ten puk se k němu nakonec nedostal. Teď brněnská Kometa konečně trošku zavařila obraně Sparty, ale teď jsem tam zbytečně podrazil spartanského útočníka a zahrajeme si první oslabení. Na trestnou lavici jde Ondřej Němec, tak tam to bylo poměrně jasné podražení tělem. A tělem podrazil nohy spartanského útočníka a Sparta si zahraje zaslouženou přesilovku, ale naštěstí to první buly jsme vyhráli my, i když jsme puk ztratili a teď jsme měli velké štěstí. Tomáš Bartejs. Andrej Kudrna. Ale Daniel Rákos nedokáže vyvést ten puk, teď to vyhodí jen tak slabě. Tohle nebyl Daniel Přibyl, velmi úspěšný útočník z pražské Sparty.
Ale Tomáš Partej a konečně může vyhodit puk, jak se sluší a patří. Tomáš Machovský na druhé straně. Puk zachytil před prázdnou bránou. Daniel Přibyl. Kalina Přibyl. Smekala, Sparta vede 1-0, tak máme co dohánět. Tam už chyběl ten obránce, který by dokázal zastavit střelu Andreje Kudrny a Smekal si připisuje asistenci. Společně tuším s Buchtelem, jestli jsem viděl dobře. A ne, se Smekalem, pardon. A brněnská Kometa bude muset bojovat, aby Spartu dostal do úzkých. Řepík. Jakub Klepíš, ale opravdu ty moje nájezdy jsou hodně špatný a teďka Tomáš Řepík. Opravdu špatně vystřelil, Sparta už mohla vést 2-0. I když pokud si pamatujete ty série, tak Sparta většinou Kometu v tom úvodních zápasech mlela a nakonec vyhrála a teď to byl Jakub Klepíš. Ale Machovský ten puk přikryl. Velká škoda teď pro Kometu. Petr Müller, elitní americký střelec, teď vyhrává boli Ondřej Němec od modré čáry. A tohle byla snad tyčka Machovského brány. Marek Kvapil teď na druhé straně. A Ondřej Kacetl ten puk radši přikryje, ale ještě toho rozehrál. A Ondřej Němec teď nedokázal pořádně přihrát a je to 2-0. A gól velice podobného typu jako předtím. No jo no, Kometa nemá dobrý vstup do tohoto prvního čtvrtfinálového utkání. Nevidět, že Sparta měla lepší základní část. A brněnská Kometa se bude muset hodně otáčet, aby s duelem ještě něco udělala. Pšenička. A loňské playoff vyhrál koronavirus, tak buďme rádi, že tohle playoff ve virtuální podobě může vyhrát nějaký tým a taky, že ho vyhraje. Co vím, tak vývojáři EA Sports koronavirus do své hry neimplementovali, takže se máme na co těšit, bude tady reálný šampion. Budeme bojovat o to, aby tím šampionem na konci byla brněnská Kometa, i když ta cesta bude velmi strnitá a obtížná. Už teď můžete vidět, že to není žádný met hrát proti pražskému rivalovi. A všichni soupeři v playoff jsou potom úžasní. Tady je jedno, jestli hrajete proti Spartě, nebo proti Liberci, nebo proti jakémukoliv týmu, který se do toho playoff dostane, protože on se tam nedostane, ten tým, náhodou. Dostane se tam za svou celoroční práci. A za tím, co má prostě na ledě a na papíře. Takže asi tak. Smekal. Pirochta lehne do té střely a teď měla brněnská Kometa štěstí, že tohle bylo nad břevno. Silvestr Kusko. Zkusil se proháčkovat mezi spartanskými útočníky. Filip Pirochta byl zavalkován a nevystřelil, ale Kusko a Vincour. Bylo by potřeba, aby Brno konečně uzavřelo Spartu ve jejich třetině a udělalo nějaký tlak. Teď je tu Tomáš Vincour. A Tomáš Vincour se zase nechal ledabile odklidit od puku. Kvapil. Smekal. Forman a Miloš Forman netrefuje. Tuším, že Miloš, teď nechci říkat to jméno špatně, ale mám takový pocit, že jde o Miloše Formana. Piskářek. Marek Kvapil. Marka Kvapila v Brně dobře známe. Je to takový hokejový cestovatel. A řekněme si přímě, je to žoldák. A vlastně v reálném hokeji Marek Kvapil přišel o smlouvu ve Spartě, protože jako jediný nepřistoupil na změnu smlouvy na nižší. Takže se s ním pražský klub rozloučil. A Marek Kvapil teď nesmí působit hokej. To má v té smlouvě vlastně napsaný, co jsem tak vyčetl z mainstreamových médií. Petr Müller by mohl zachránit brněnskou Kometu, ale Petr Müller opět minul.
Filip Jan Košťálek, Lukáš Pek. Ale puk je na samotného Marka Kvapila, který nedokázal zasunout za brněnského Ondřeje Kacetla. Ondřej Kacetl teď drží naděje brněnské Komety ještě na možný zvrat tohoto klání. Freiberg je teď v klinči za bránou, ale Kudrna ten už dnes střelil jednu branku a teď mohl další přidat. Freibergs. Tomáš Vincour, brněnský odchovanec, teď musí ukázat pravé brněnské srdce a ještě zkusit s tím nepříznivým vývojem něco udělat. Andrej Kudrna. Jurčina. Petr Schneider, úžasný rakouský útočník v barvách Brna. A teď to byla další šance, ale opět skvělý Machovský. Řekněme si objektivně, neměli jsme zase takové gólovky, ale i tak Machovský dokázal všechno zlikvidovat. Teď tohle byla absolutně nesmyslná střela, tomu se ani nedá říct střela. Puk se tam tak jako vrtěl ve vzduchu a brněnská Kometa má štěstí, že Sparta vlastně posílá na tu bránu poměrně ještě slabé střely. A je tam byl Jakub Valský, ale nedokázal zasunout. Tomáš Hřepík. Užička. A Buchtele dává nejspíš rozhodující gol pro Spartu na 3-0. A tenhle duel v brněnské Kometě nevyjde. Velice pravděpodobně si Sparta odnese v prvním duelu vedení 1-0 v sérii. A teď jsem to zkoušel, takový vzdušný pas na druhou stranu, ale spartanští obránci vycítili tento záměr, ale Peter Müller to zkouší z druhé strany. Teď si brněnská Kometa vezme oddechový čas, aby mohla nabrat síly a zkusit závěrečný nátlak. Peter Müller nebyl úspěšný. Tomáš Bartejs se nedostane ke střele, ale je tu přesilová hra, protože jsme dostali sekání od jednoho spartanského hráče a nevím popravdě teď, kdo to byl, ale uvidíme to v opakovaném záběru. A je taková sekera. A Miroslav Forman si odsedí tento trest. Tomáš Oustal. Brněnská Kometa tohle vůli nezvládá. Máme ještě 6,5 minuty do konce třetí třetiny. Peter Müller. Jakub Klepiš šoustal Müller, ale tohle už byla asi překombinovaná akce. Tam brněnská Kometa mohla střílet hned v druhém případě. Ale ještě se snažil najít kombinací svého spoluhráče. A to bylo možná ta přihrávka navíc, která Brnu nepomohla a opět se trápí. A teď je tu Jakub Klepiš sám na obránce a je to další přesilová hra pro brněnskou Kometu. Tak si zahrajeme 4 sekundy 5-3, což může být dobrá výhoda, ale pokud nám Machovský všechno vychytá, tak ani tak ne. A tam se snažil Holík clonit před Machovským, ale Machovský ten kotouč lapil. Poli se bude opakovat, Petr Holík na body. Petr Holík úspěšnější. Schneider a teďka to byla vyrážečka spartianského golmana, která Spartu nechala na nulovém kontě opět. Jakub Valský.
Schneider. A Schneider si dělal dobrou pozici, ale jak vidíte, tak má Brno opravdu velkou smůlu v tomto klání. Tomáš Vincour. Poslední 3 minuty. Tady už podá si jen o kosmetickou úpravu skóre a vidíte, co všechno Machovský má. To je škody, to je škody. A to brněnská Kometa vlastně mohla vést, ale rozhodčí byl proti, protože tam byl tuším kapitán Zaťovič v postavení v brankovišti a tím pádem podle platných pravidel ledního hokeje tento gol nesmí být uznán. Petr Holík. Ale je to zmar a bída, brněnská Kometa tento duel na Spartě prohraje. Bude muset odčinit v odvetě a pak v zápasech v brněnské hale Rondo. Ale tento první čtvrtfinálový duel vyjde lépe Pražanům, no. Bohužel je to tak. Ještě obránce sklepl kotouč pro Kacetla, aby to chytl. Kusko. Ta tyčka Hořáka. Brno má opravdu problém s tím duelem. Teď obránce nedokázal ten duel s útočníkem vyhrát, ale zachránil to brankář. Vyskáček. Jsou poslední 4 sekundy tohoto duelu. A Sparta si bude první vítězství v téhle sérii, takže budou muset přátelé se omluvit, ale je na čem pracovat. Jde vidět, že jsem nerozehraný, že ještě budu muset hodně trénovat a cvičit. A Sparta v této sérii tedy vede. A těšte se na další videa, kde se budu snažit vývoj série zvrátit. Mějte se. Čau.